vítejte u nového vlogu. Dneska máme úterý, něco okolo před 8 hodinou a já jsem si dneska jako přivstala dřív, že bych natočila ten live update a tak jako celkově, jak to letos plánuju. A teprve teď se začalo trošku jako vyjasňovat, to nejde říct slovo vyjasňovat, ale no prostě doteďka byla venku tma jako kráva, upřímně. Ani to světlo, když teď koukám na tu kameru, není úplně nejlepší, takže plán nevyšel. Takže podle mě se budu muset podívat asi na nějakou předpověď, v kolik se ráno, já teď nevím to slovo. No prostě, až bude ráno světlo, ale to se bohužel myslím, že to jako asi nestíhnu takhle, jak jsem si já naplánovala, takže to budu muset nechat asi na víkend. No. Takže to nevyšlo, na to nic nestane prostě. Ale doufala, jako takhle, chtěla jsem, nebo doufala jsem, že se mi povede to natočit teď jako nějak v průběhu týdne, akorát prostě to nechci natáčet, až přijdu domů z práce, protože za prvý jsem už jako unavená docela a nevypadám tak chillé a nechtěla jsem to natáčet za tmy, no tak. Tak to asi nechám na tu sobotu nebo na tu neděli, ještě uvidím. A natočila bych vám to a hned ten víkend jsem to chtěla samozřejmě i hodit na YouTube, takže nevím, jestli to stihnu, ale tak ty povídací videa jsou docela rychlý, pak na to stříhání, takže by to nemělo být takový problém. No. Ale co jsem chtěla, vždycky podříznu půlku slavy, ale co jsem chtěla, Honza nám včera vyzvedával první novinku v bytě, tak dneska to možná budeme dávat dohromady, nebo ona se začne dřív, po tréninku hned a já až se nějak vrátím domů, tak možná bude nějak tak jako v půlce toho dělání. A včera jsem byla tady poprvé v práci. No, vypadalo to jako klasicky, když prostě nejde 4 dny do práce, no a je toho tam tak jako hromada a jenom asi hodinu a půl jsem tiskla objednávky, takže tak. A samozřejmě jsem si vzala věci i z práce domů, ke kterým jsem se absolutně nedostala, protože jsem přijela později domů a ještě jsem dostříhávala ten první vlog. A ten už mám teda hotový, už potřebuji dát jenom miniaturu a udělat nějaký popisky, ale už je nahozený. Tak si myslím, že buď ve středu nebo maximálně ve čtvrtek vyjde. Ale je to hrozně divný najednou stříhat videa díl než jeden den. Ono je taky delší, ale je to takový jako zvláštní, jak člověk byl zvyklý v tom vlogmasu, že vlastně ten veškerý den se stříháte jako za den, nebo ne za den, za pár hodin. A teď jsem si to jakoby nechala, že ten sestřih jsem si dala na jeden den a pak jakoby písničky a takový jako úpravy jsem si nechala na ten den druhý. To bylo včera takový zvláštní, no taky to video má podle mě nějakých 27 minut, no tak jsem zvědavá, kdo to dokouká do konce. Ale fakt jsem si na tom dala záležet a doufám, že se vám bude líbit, takže tak. No a já se jdu pomalu pobalit, jdu si to dopít své ranní kafe. No, tak já už jsem doma a tady mám takovej menší sneak peek, co nás čeká. Máme teda, to není zaostřený, ale bude to takováhle jakoby špinavě bílá, bych řekla. Na těch stránkách samozřejmě, jaký mají přesný název, ale už jsem to zapomněla. Tady už se to už klasicky pustil do krabice, protože prostě máme rádi krabice. A tady je teda první část a on se teda nic nesestavil, protože říkal, že to jako v jednom člověku nejde. Takže to budeme stavit asi dneska. Netuším, jestli to dostavíme, protože je to docela dost součástek a věcí. Jsou to 3 krabice, ale tohle je teda vnitřek. Ty komody. Takže až se do toho pustíme, tak
Určitě to uvidíte a my se za chvilku chystáme, akorát jste už na procházku, ale to jste viděli milionkrát. Druhá věc je, venku je tma, takže byste stejně viděli kulový. Takže tak, no. Už se na to těším. Te uši, te jo. V klidu. I v tomhle má člověk natáčet. Tak já to vezmu přes rovný barák. Abych dal nějaký zbraně. Takže. Montování dneska nečeká, protože Honzovi se nechce a má to asi 20 stránek, takže to necháme na víkend. Čekám, se na mě otočí. A já si teda aspoň nalakuju... Já se aspoň nalakuju ksichty. Teuši! Tady tím lakem od SI. Tady tím lakem od SI. Topless Barefoot. Je to taková hezká nude. Tak využiju toho... Využiju toho času dneska a pak si tam dám klasické jenom top coat. Nevím, jestli mě uslyšíte. Teuši, co je? Já nevím, co chceš po mně, ale tady nic není. Tady nic není. Teuši, v klidu. Co je? Hele, nebudeš mě kousat. No nic, já si jdu nalakovat ty nechty. Pak jdu dělat miniaturu, potřebuji ještě odřezávat dneska nějaké fotky do práce a pro dnešek to bude asi zatím všechno. Fakt bůst. Půl hodiny mi tady kňučí a až to mám hotový skoro, tak si lehne. No nic, já chvilku počkám, až mi to zaschne a půjdu se sednout k televizi na chvilku. No a pustím se do toho stříhání těch fotek, no. Ten tady furt kecá. Tak dneska máme teda středu a já se chystám akorát s Teušem ven. A to, co je venku, já tomu normálně nevěřím. To je úplně jak z pohádky. Já vám to ukážu, u nás je úplně neskutečný jako sněhu. Jako cesta do práce nebyla moc příjemná, protože jsme nikdy nepotkali silničáře nebo nikdo to nebylo posypaný, ale to je úplně boží. No nic, já jdu ven, protože ten mi tady už kňučí a... Taky tak milujete sníh. To je úplně jak malý dítě teď. No nic, jdeme ven. Ještě jsem vám chtěla ukázat, co mám na sobě. Počkejte. A k té mikče mi teď přišly takhle i ty pláčky. Jsem si objednávala ty černé ponožky. Nechte, ale mám vysoký na ven. A je hrozně hezoučká. Taková světle vanilková. Já jsem podle mě vám ukazovala tu mikinu v nějakém holu. Ale úplně... Ten materiál je úplně boží, jestli se to teda zaostří. A fakt taková teploučka a zevnitř je takovej, jak kdyby pliš. Teď skáče ten. Takovej pliš úplně úžasný. Takže klasický válenky, že jo, jak jinak. Tak už jdeme na sníh? Jdeme na sníh? Jdeme ven? Tak pojď.
To je uši. Koukejte, jak to křupe. No pojď. To je uši, jdeme, pojď. Připadá normálně jak malý dítě. Teuši, kde je Charlie? No pojď za ním, jdeme, pojď honem. To je normálně úplně ledový království dneska. Fuj. Čus. Co? Jdeme rozbalit Honzův balíček. Ne, to je moje. To jsou ty brýle. Do brýle. Pojďte, pojďte, pojďte. To budete čumět, co nám objednal. Ale má to hezký balení. A koukej, jim to fakt nezměnili. Máš tady věnování. To jsou stejný oba? Ty uši. Jasně. Ty uši. No a teď mi nedržíte, že jo? Protože jsem to tady naštelovala a teď to tady nedrží. No, jste nakřivo, ale to mi trošku vadí. Stejně asi nebude vidět, ta značka je takhle. To nám koupil Honzík, aby jsme neměli špatný očka. Ale na ven to asi není úplně. Trouši, co to mám na sobě? Jako je to zvláštní, ale... Jsou stejný? Ne, to mám pánský. Ale mám ještě drobičku. Mám tak jako stejný. Jako chci se vidět svět jako oranžově. Ale vůbec ani nevadí to světlo teď, když na něj koukáš. Já to půjdu, že to půjdu, ale je tak... Mám takový dva. Prosím tě, ty jsou lepší, ale... Ty má to dobrý. Jako není to tak hrozný. Není. Ale teda vidím se teď úplně žlutá. OK. Ale koukni se do toho světla. Vůbec ti to neva. Nevadí, jo. No, vadí trošku. No, ale není tak hrozný. Jakože... No ale příjemnější i takhle na to, pro to oko. Jáš takhle tak... No právě, mužit, no. A takhle vůbec. To je uči. To by se naše... Ty se jde na líbej. Jsou co dobrý, hezký. Jako vypadají dobře. Tak zkus těhle. Mám nakřivo tu kameru teď úplně. Jáš? Vy jste připadá nějaký profesor. Tam jsou to takový... Tam ty jsou takový jako... Jiný. Ale je to zvláštní vidět jako žlutě. A oni pokrývají 100 modrýho a pak ještě 70% jiný světlo. A mají hezký krabičky teda. Mají hezký, no. A máš věnování, koukej. Ruční. To je dobrý. Jako to je, jako podle mě to můžeš nosit i v létě, to se takhle nosí, jiný sklo. No, to ne, to nikdo nepoznám. Hlavně mi teď přijde, že to světlo v té kameře je žlutý a ono bude asi normální, no.
Takže Honza to má na hraní a já to mám na práci, no. Takže tak. Když tak vám dám... Koukejte. Když tak vám dám link do popisku. A vlastně to chrání, jak říkal Honza, podle mě 100% modrýho světla, nebo modrýho záření, jestli v těch pojmech úplně nevyznám, ale to je to hrozný. Akorát nevím, jak bych jako s tím úplně stříhala, ne? Ale tak asi to člověk si zvykne. No nic, já jdu dělat. Dneska máme pizzu. To je už taková, že nebude to čas. No já jsem se s Sankou včera domlouvala, ale bylo mi řečeno, že má odpoledku, takže jí mám dneska přemluvit. Jsi ještě nebyl? Tak já udělám rychle to těsto, ať to zatím kyne a pak půjdem, jo? Za 5 minut. Hotovo. Tak už půjdeme ven? Půjdeme za Charlesem? Musím přemluvit i tu Lenku, ale... Ty krále, to je divný. No. Takže já se jdu sundat své brýle a... Co potřebuješ? Jdeme to vyzkoušet. To není tak hrozný. Musíš sundat, to vypadá úplně rozdíl. No to jo, no. Tak to je to modrý světlo asi, no. To je dobrý, budu používat. Ale není tak hrozný. Já myslím, že to by šlo tohle. Co vy na to? Když tak vám dám link na to těsto do popisku. Je to u mě na kopečku, myslím, že paní výborná, rychlá, jednoduchá. To nikdy nesklame. Tak, máme dneska sobotu, já jsem podle mě s váma od čtvrtka nemluvila, teď jsem nějaká tmavá. A mám tu svou Johanku, která se teď tady upravuje teda fotečku, doufám, že mi ten foták nespadne do té vody. A máme po snídaní, máme po natočení společného videa, na který se můžete těšit v budoucnu. Možná někdy a jdeme se teď projít akorát po Praze. Protože pak odjíždí domů. Včera jsem nic nenatáčela, protože jsme se dlouho neviděli. A nechtěla jsem nějak. A nebyla ani k tomu příležitost. Nebylo. My vždycky probíráme spolu takový témata, že je to takový osobní a hodně. A tady ta je jakási rozmazaná. Má teď problém vybrat si fotku. To tam ale to dělá ten Instagram prostě. Víš? Vždyť to vypadá hezky a pak se ti to jakoby rozmaže trošku ta kvalita. To jsou problémy třetího tady světa, nebo jak se tomu říká. No, takže my se jdeme projít. Je venku zima. Hrozná. Já jsem si nevzala ty rukavice. Jsem to věděla. Já jsem si nenatočila ani tu snídaní. Ještě. Já nemám ani fotku, ty já jsem si jenom pošla asi. Tak Johanka mi však pošle fotku snídaně a já vám ji tady hodím do toho videa. Bylo to výborný teda. My se jdeme teď projít, jdeme trošku rozmrznout. Doma vám ukážu, co mám na sobě, teď to tady úplně nechci před všema, jako že by mě tady Johanka natáčela.
A tak proč ne? A jako už mi to zaknevá teď, no. Že? Tak udělám, já jsem ale tmavá, ok, jdeš takhle? Jo, ježišmarja. No nic, jdeme, protože je tady fakt zima a mrznou nám nohy z auta a potřebuji se zahřát. Já mám zázvorový čaj a ty máš horkou čokoládu, viď? Tak bychom se pořádně ještě zaplácli. Musím se vám pochlubit s objevem dneška. Byla jsem poprvé u... Je to Lennon? U Lennon Wall. Ostuda. V Praze žiju 16 let. A já jsem tady už byla, to tady nebydlím. V Praze žiju 16 let a nikdy jsem tady nebyla. A já jsem, ale hlavně jsme to našli omylem. Mm-hmm. To není, že jsme se našli jako cíleně. Našli jsme, no, cíleně, no. Máme zázorový čaj, to jsem podle mě už říkala. Ale jako je to pěkný. Mm-hmm. To mi vadí tohle. A v tom hlavně zacuchaný ty vlasy. Jo, já úplně extrémně. To ta čepice, ale. Těším, až si to umyju. Ale víš, jak dlouho jsi neumývala? A čtvrtka. Máš jazoučky, ale ještě. Už bych to nemohla mít tam spuštěný dneska. Já už druhý den si musím dělat sulík. Pokud jako bych to extrémně psychicky jako nezvládla. No, to jsme to zase zakecali. Ale takže jsem poprvé viděla Lennon Wall. Máme fotky dokonce i. Já jsem vždycky všem to záviděla. Že u toho mají to. Tady jsem seděla. V restauraci? Jsme byli s těma holkama, tak to už bylo v době, kdy už tady nebylo tolik těch turistů a bylo tam prostě volno. Tak my už máme teda po procházce, už jsem s Teuškem doma. Johanka už jela domů. A koukejte, Bobík mi tady takhle usnul. Já jsem akorát teď točila ten live update, abych ho mohla zítra vydat. A on mi tu takhle spinká prdelka. Takže možná ho uslyšíte i ve videu. Ono ho i do polovinu času uvidíte, protože mi tam seděl v klíně, unavenej z pole a ze sněhu našeho tady na poli. Takže tak. No ale bliká mi tu baterka, tak já jdu nabít a asi půjdu pomalu stříhat tady tohle video.
My dneska máme teda neděli. Už je podle mě něco okolo po 10. večer. Já jsem dneska s váma ještě ani nemluvila. Protože jsme si trošku přispali všichni s tém i my s Honzou. A pak jsme udělali takovou jako pozdní snídaní a pustili jsme se s Honzou do té komody. No, jako... Nebudu vám nic nalhávat, dělali jsme to asi 4 hodiny, možná i díl, a máme to teda, ale bylo to teda jako fuška, nebylo to úplně jednoduchý a jsem ráda, že už to máme hotový. Už to mám dokonce i přenesený tady v ložnici, na tom vlastně teď stojíte vy, ale je to hrozně jako takový hezoučký a konečně mi přijde, že se jako tu ložnici tak jako dáváme dokupy. Protože, jak jsem říkala, my na tyhle věci jakoby moc nespěcháme a vlastně tohle podle mě si montujeme snad po 2,5 letech, co jsme tady v tom bytě. Ale vzhledem k tomu, že už se nám tak jako trošku hromadily jakoby věci v tady té skříni, protože vlastně věci máme jenom tady, jsme si to chtěli tak jako nějak uspořádat, trošku víc organizovat a Honzo má hrozně moc věcí z fotbalu a má to v takový plastový krabici, kterou už si přivezl z domu. Jakože už ji měl i doma u rodičů a teď si ji přivezl sem a už mě hrozně vytáčela, takže jsem potřebovala něco, kam si vlastně ty věci jakoby tak jako přesune a já bych si tak jako líp trošku zorganizovala, tak přece jenom v každé místnosti jsou podle mě nějaká vystavená skříň, ale já mám radši, že to mám tak jako v té jedné, jako samozřejmě bundy máme venku, ale nedokážu si představit, že bych třeba pro kalhoty chodila do druhé ložnice. Takže tak, já vám ji ukážu. Já myslím, že než si tam něco dám, tak mi to bude chvilku trvat, protože já jsem takový ten člověk, co si jako rád na to vyhradí nějaký ten čas a dneska už se mi rozhodně nechce. I když jsem si tam už teda dala ponožky a koupila jsem si ještě tady tyhle ty organizéry, podle mě to organizéry, jenom klasický ty taky ty polyesterový, co si vlastně jakoby zapne se to dole. Počkejte, já mám možná to mám ještě nepoužitej. Takový klasický organizer jsem si do toho koupila. Bylo to vlastně balení po 6 a já vám tu komodu teď ukážu. Ještě nevím, jestli si na ní nevyměním ty uchytky, ale to... tomu dám nějaký čas, ale oni jsou takový špinavě, nebo taková tmavá šeda, ale... matná, takže uvidíme, no, ale vzhledem tomu, že mi má přijít ten dárek, který mi ještě nepřišel a má teda přijít v pondělí, takže to uvidíte až v dalším vlogu. Doufala jsem, že přijde teď, ale bohužel se to nějak nestihlo, ale tak co se dá dělat, hlavně, že to přijde. Takže pořád ten poslední dárek, co mám pro Honzu, bohužel ještě v tomhle vlogu neuvidíte, no, ale už se na to hrozně těším a pak si myslím, že ta ložnice bude taková jakoby dodělanější. A tak, no nic, jdu vám ukázat tu komodu. Tak, takhle vypadá ta komoda. Má teda 8 čuflíků a má vlastně tady ty dva menší. A pak tady má ten další a pak tady ten spodní je jenom akorát si myslím, že širší. A vlastně jsem se tě lekla. Tak omlouvám se, Honza mě přerušil, takže Honzova bude ta pravá strana a moje ta levá. A ještě nahoru tady musím něco dát, dodekorovat. Přemýšleli jsme nad nějakýma obrázkama, možná tady takhle nahoru na to, tak ještě uvidím. A tady je fakt jako obrovský místo na věci. Tak jsem zvědavá, co tam ještě dám. A tak no, mám z toho hroznou radost. Ukázala bych vám celou ložnici, ale nemáme usláno a není tady uklizeno, takže uvidíte jenom tady tohle. Tady jenom klasicky visí župany. Mám z toho fakt obrovskou radost. Já úplně miluju jakýkoliv zařizování věcí do domácnosti. A nejsem zaostřená. A jak jsem si to všimla, tak jsem se dneska ani nemalovala, protože jsme byli maximálně s tou všem na procházce, takže si myslím, že to je úplně zbytečný. Aspoň si ta pokožka tak jako odpočinula a nadechla se čerstvého vzduchu. No. A co bude dneska? Už jsem začala stříhat tady tenhle vlog, protože jsem si letos řekla, že budu taková jakoby ne produktivnější, ale nebudu to dělat zbytečně na poslední chvíli. Takže vlastně teď, co mi zbývá, je jenom dostříhat tady tuhle část, co vám tady teď namlouvám, nebo co s váma mluvím.
A pak jenom tam dělat hudbu a nějakou takovou tu práci. Nahodit to, ale vlog vyjde zase asi podle mě ve středu nebo ve čtvrtek. A dneska akorát vyšel ten live update v neděli. Jo, v neděli, co jsem natáčela včera. A vlastně včera jsem totiž natáčela dvě videa. Ještě s tou Johankou. A tak proto jsem možná dneska neměla úplnou nějakou potřebu tady mluvit na tu kameru. Ale chtěla jsem vám aspoň něco říct. A mně přijde takový jako hezčí, když ty vlogy jsou ukončeny nějakým jako závěrem, než když člověk jako nic neudělá. Samozřejmě stane se, že člověk spíš jakoby zapomene, si myslím, než že by se mu nechtělo, ale přece jenom, když máte tu možnost, tak si myslím, že je hezčí se s váma takhle rozloučit. Takže doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Můžete se těšit na plno dalších takovýchhle videí. Tentokrát to bylo teda stavění nábytku, docela složitýho nábytku, ale myslím, že to určitě za to stálo a máme další prostě prostor na nějakou, já jsem se trošku hrbím, na nějakou organizaci, což jsem si i tak jako dala za letošní nějaký menší předsevzetí, že bych chtěla tak jako zorganizovat koupelnu, tu kuchyň a vlastně tady tu ložnici chceme tak jako nějakým způsobem dodělat a pustit se možná pak do té třetí místnosti. Ten, kdybyste to věděli, jak to vypadá, tak to úplně není hej, ale tak prostě Vánoce byly Vánoce a některé věci šly trošku stranou, hlavně do té místnosti třetí moc nechodím a maximálně tam máme kabáty, takže nebudu se tady dál vykecávat, klasika moje, už to má, co jsem tak stříhala, tak to video má nějakých 28 minut. Ale chtěla bych vám moc poděkovat za zhlédnutí prvního vlogu. Ono, jak jsem říkala v tom live updateu, ono pro někoho třeba to není jakoby takový velký číslo nebo takový velký odběr, co mám já, ale i za to jsem ráda a jsem ráda, že to nedělám jakože jenom pro srandu králíkům doslova. A jsem hrozně ráda za to, že se vám ten vlog líbil a i za komentář tam od slečny. Já vždycky jsem pak z toho taková jako na větvi a taková se doma červená, vždycky jen za co je? Říkám, no někdy mi tam psal komentář. Tak je to takový hezoučký prostě, že dostanu i od vás nějakou tu zpětnou vazbu. Budu ráda určitě za další komentáře, takže se nebojte. Klidně i nějaká konstruktivní kritika si myslím, že nikdy nikoho ještě nezabila, takže pokud máte třeba nějaké věci, co byste v tom vlogu chtěli vidět, nebo co se vám třeba nelíbí a tak dále, tak mi určitě dejte vědět do komentářů a ještě jednou moc děkuju za to zhlédnutí v tom prvním vlogu. Doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube. A budu ráda za komentář nebo za like. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa.